podstatě já jenom velice stručně vlastně představím se a i dám do kontextu tady tuhle přednášku. Jmenuji se Tomáš Baránek, napsal jsem knížku Jak zbalit ženu a Jak zbalit ženu 2.0. Přičemž tu první jsem napsal ještě, když jsem jakoby byl úplně jako svobodný a 2.0 jsem napsal už v době, kdy jsem několik let měl svou krásnou ženu a děti. Ty mám doteď a vlastně budu rád, když to tak zůstane a nikoho vlastně nebalím. Jo? To nemá ovšem vliv na to, že se nadále zajímám vlastně o jednak to téma a jednak trošičku se to jakoby zvláštním způsobem posunulo, protože od doby, kdy vyšla ta první knížka, tak se stalo strašně moc různých věcí, nejen v mém životě, ale vlastně i ta knížka začala žít vlastním životem a já jsem pak začal pořádat ty kurzy, napsal jsem divadelní hru stejnou jmenou a vedle těch kurzů, ty kurzy jsem pořádal s tím divadlem, který tu hru hraje. A vlastně na těch kurzech jsem poznal strašně moc jakoby mladých mužů a i starších mužů, kteří přišli si pro radu. A ukázalo se, že vlastně to, co se dozvídám, vypadá úplně jinak, než jsem si myslel, že si myslím, že vím o mužích, že jim vadí, že jim chybí a že neznají. A vlastně jak trošku to začalo i měnit můj názor na to, co jsem napsal v té první knize, proto do jisté míry jsem vlastně psal i tu dvojku, že jsem to jakoby updateoval hodně z pohledu toho, co jsem začal vnímat jako velký problém u mužů. To, o čem bych chtěl tady mluvit, je s tím problémem právě velice úzce souvisí. A když jsem panu prezidentovi tady odpovídal na dotaz, jestli můžu změnit anotaci, protože zní poměrně nudně a nikdo nepřijde, tak přesně to mě napadlo. Říkal jsem si, ha, změna, to zní fakt jako nudně, jo. Jako vedle toho říct balení, svádění a prostě kalhotky nebo tak. To je jako prča, ale vlastně najednou nějaká změna, nějaký osobní rozvoj nebo něco, to je jako to nikdo nepřijde. Tak jsem rád, že jste přišli, že jste se nechali oklamat, je to fakt dost nuda a vlastně budeme si povídat, otevřete skripta na straně 157. V podstatě po té, co vlastně vyšla tahle druhá knížka, ona vyšla už potom v mým nakladatelství, který se jmenuje Jan Melville Publishing a já jsem zjistil, že stále inklinuju ke knížkám, které nějakým způsobem radí lidem, rozdávají moudra. A těch knížek teďka už vlastně my vydáváme víc, vybíráme si je pečlivě, tak aby to nebyly úplný bláboli, vždycky to je nějaký kompromis, ale některý jsou teda extra dobrý. A vlastně vždycky jako dost často dostávám takový dotaz, jestli může nějaká knížka vůbec vlastně změnit někomu život, co to je za blbost, aby se lidi řídili nějakým návodem. Tak na ten dotaz vlastně lze odpovědět celkem prostě, samozřejmě, aby se člověk řídil podle doslova té knihy, tak to je fakt blbost. Na druhou stranu, vemte si, vždycky to znovu musím říct, přepočtěte si cenu 300 korun kniha, jedna dobrá životní rada, kdyby tam byla, ono jich je na stránce, každé stránce třeba 5-6, jo. Ale kdybyste si tu jedinou odnesli, tak vlastně za ty 3 kila to stálo. Čili v podstatě já netvrdím, že celá kniha je vždycky to, jako co se máte z toho vzít, ale stačí jedna nějaká inspirace. Čili kéž bych dneska aspoň tak jako jednu věc, každému třeba trošku něco takhle mohl předat, maličko jenom, ale to je příliš ambiciozní, třeba nic, ale aspoň 0,5. Já jsem kdysi vystudoval informatiku, tím je trošičku postiženo vlastně celé to moje bádání ohledně předvztahové komunikace a tím je poznamenán vlastně i celkově způsob toho, jak jsem tu knížku napsal a jak je strukturována. Dovolte, abych tady toto uvedl, ale ještě musím říct takovou historku, která se mě vlastně stala. Dneska jsem měl ještě schůzku s nějakým velmi úspěšným mladým mužem, který se pohybuje v hudebním biznisu. A prostě jako září sebevědomím, byli jsme v kafe Louvre a dávali jsme si tam v takové sekci, kam chodí důchodci teda, on říkal, že tam bude větší klid. A byl, tak jsme si dávali, něco jsme si tam popíjeli a mluvili jsme o tom, o čem jsme chtěli mluvit. A vlastně s námi seděly dvě dívky, které jako nějak spolupracují. A on se choval zcela suverénně a samozřejmě,
a potvrdil celou tu svoji suverénnost, a to jsem si říkal, že vám musím říct, že to je takový krásný příklad toho, jak to má vypadat, když si objednal Diadort, nebo myslím, že se to jmenovalo Dia Cake, nebo takhle nějak. Prostě zcela bez vklidu a suverénně si objednal, on teda nebyl nějaký silný nebo že by trpěl nadváhou vůbec, ale myslím si, že třeba tady je ta dělící čára, která je vedena mezi částí mužů, kteří jsou velice nesmělí, že prostě třeba tady tohle by si jako netroufli udělat, že by měli pocit, že budou nasčeni, nebo že budou vypadat, že si dávají důchodcovský chlebíček z dietní, a on to prostě tam tak prásknul a objednal si ho. Tak to se mi tak jako by líbilo. Říkal jsem si, že to do jisté míry charakterizuje vlastně taky tu dělící čáru mezi muži, kteří se dokážou pohybovat v tom ženském světě, a těmi, kteří nedokážou. No, v té knížce, kterou jsem napsal, jsou takový čtyři, já to musím velmi stručně, jenom kratičce říct. Já, když jsem se díval na to, jak nějaký kluk, třeba já, balí holku, tak jsem zjistil, že se to, jakoby ty fáze toho balení jsou tam nějaký konkrétní čtyři, a že pokaždé se tam v té fázi mění strategie toho, co já dělám. Většinou je to tak, a tím se trošku dostávám k té změně, většina z mužů je vychována velice bez slušnosti, poctivosti, upřímnosti, a jako nikdo, bohužel ani tátové, nemají tu drzost, aby jim řekli, hele, musíš být trošku voražený, nemůžeš být takovej moc slušný. Takže vlastně výsledkem pak je, že my máme pocit, že jsme schopni se ženama domluvit takovým nějakým podobným, takovým nějakým dobráckým způsobem, a tím to vlastně do značné míry kazíme. Takže ta změna, o které tady budu mluvit, jedna z těch změn souvisí s tím, že je potřeba, aby vlastně muž byl schopen trošku změnit jakoby paradigma toho pohledu na vztahy a na to, jak vnímá svoji upřímnost, jak vnímá vlastně pojmy, jako je romantika a pravda a zamilovanost a podobně. Já bych vám rád nejdřív položil takovou otázku, můžete to tak zařvat třeba do pléna tu odpověď. Co očekávají ženy od mužů? A teďka bych chtěl, aby, nebo můžou odpovídat kdokoliv, jestli někdo odpoví. Řekne mi někdo něco, jenom fakt, jako plácněte něco. Stabilitu. Cože? Stabilitu. Stabilitu. Cože? Nestabilitu. Cože? Mobilitu. Flexibilitu možná. Flexibilitu, komunikační schopnosti. No, dál. Sex. To je důležité doplnit. No, dobře. Když se na to vždycky nějak zeptám, tak dostávám různé odpovědi, a v podstatě ty odpovědi jsou vždycky charakterizované tím, že je v nich vždycky jako by velké očekávání. To očekávání je v podstatě problém, protože jakmile mám nějaké očekávání, tak prostě čím ho mám větší, tak tím to očekávání potom je méně naplněno a tím jsem zklamanější. Jedna z těch věcí, o kterých bych chtěl mluvit, je vlastně nutnost v podstatě nic neočekávat, ale samozřejmě je to docela obtížný. To, co se stane, když se seznámím muž se ženou, co se stane? V podstatě, proč to oba dělají? Proč to děláte, prosím vás? Nechcete být sami. Nechcete být sami? Co? Prosím? Potomci. Co potomci? To smysl života. Splodit potomci. Jo, jo. Dobrý, vás si budu pamatovat. No. Co ještě? Tak třeba? Protože chtějí. Protože chtějí, ale proč chtějí teda? Já bych si dovolil vyslovit takovou jako hypotézu, že to vlastně děláme proto, že očekáváme nějakou změnu, jo? K lepšímu pravděpodobně. Nebudu se chtít s někým seznámit, aby se to zhoršilo. Čili jakoby já vlastně chci někoho mít, aby to bylo jiný a lepší než předtím, jo? Abych třeba byl jsem sám, nechci být sám, nebo neměl jsem děti, chci mít děti.
byl jsem tam, ale chci být někde jinde. Čili jakoby to seznámení samo o sobě je jakoby definováno změnou. Je to zakódovaný do podstaty. Prostě nelze předpokládat, že do vztahu jako vstoupím a nic se nestane. Já to chci, aby se stalo. A to je právě ten zvláštní paradox, se kterým se setkávám na kurzech, že řada mužů vlastně jakoby si to, tak jak je tam pak posloucháme, tak na tu otázku, co očekávají, no takže, že teda vlastně budou mít tu holku. A rozumějte, sex. A nic jiného, že se nezmění, jo. Všechno bude tak, jak bylo, jako a navíc budu mít jako teda takovou službu. Tenhle předpoklad nemůže fungovat, jak už jsem naznačil tady tím předchozím. Nemůže to fungovat a navíc, naopak, ono vlastně, pokud já nepočítám s tím, že se mě všechno změní v životě, tak prostě nikam jako s tím nedojdu a nic se nestane. Problém je ovšem v několika fázích. Je, jak moc, to jsem se chtěl zeptat vás žen, jak moc jakoby chcete, aby ten muž byl stejný? Nebo předpokládáte, že tak, jak se s ním seznámíte, tak to pořád bude? Nebo co? Nebo jak? Jak by to mělo být podle vás? Různě? Záleží? Nebo něco řekněte? To je taková jakoby choulostivá otázka, jo? Protože vlastně, a to teď prozradím teda chlapům, žena očekává, že ten muž se změní k lepšímu. No? I když se jí líbí a všechno je perfektní, tak jako předpokládá, že bude ještě jako lepší. No? Což je problém. Protože on už je dobrý jako i tak, že jo. To očekávání je vysoké, ale jako je jedno z mála, který v podstatě se může naplnit. Protože je to tak, a já jsem o tom hluboce přesvědčený, že právě ta možnost, ta schopnost uchopit nějakou svoji vlastní proměnu je pro muže jakoby vrozená. Že to je něco, možná i pro ženy, o tom jsem úplně nepřemýšlel, asi ano. Ale teď mluvíme o tom, co může muž udělat, proto aby dosáhl teda nějakého úspěchu. A myslím si, že pro muže je to úplně jako nativní vlastnost. Je to něco, co je automatický. Prostě jsem dimenzován k nějaké proměně a k nějakému zrání. A jenom teď jde o to, jak to jako uchopím a jak to použiju. Pokud se budu konzervovat, nebude to fungovat. No. Jsou tu ale dvě věci. Já se můžu na to dívat ze dvou pohledů. Za prvé, mluvím tady o nějaké změně, ale to znamená, mohl bych mluvit o mužích, kteří třeba ženu ještě neměli, nebo dejme tomu, to nějak nešlo, nebylo to úplně ideální. A vlastně to, k čemu oni by mohli směřovat nějakou svoji životní změnou, a to potom rozeberu, co se všechno v různých oblastech dá udělat, tak to jsou muži, kteří, když se pak setkají s nějakou ženou, ona nebude vědět, že oni na tom takhle museli strašně pracovat. Jo? Což je jako asi lepší teda. Že už jako je dostane hotový v tom balíčku, jo? Perfektní. Ten je jako komplet, beru. Pak je tu druhá kategorie mužů, kteří, nebo situaci, kdy vlastně já už s nějakou ženou jsem ve vztahu, nebo byl jsem ve vztahu, nebo si plánuju být ve vztahu a ona mě zná. Nic jsme spolu neměli, známe se od vidění a tady je to trošku komplikovanější. Nejdřív se ale vrátím k tomu prvnímu, to znamená, teď se zaměřím na problém muže, který vlastně teprve se může exponovat, většinou teda dost pomáhá takový to, jako že třeba z té střední člověk se dostane na tu vysokou a doufá, že tam přijde jako s čistým štítem, co? Nikdo neví, že plakal pod poškaredé známce, nikdo nezná ten pruser, jako co se stalo na tom záchodě pánským a tak. A prostě všechno je zapomenuto a já přicházím a můžu to využít jako příležitost. To je takový jako výchozí bod, který je dobrý, ale je možný, že už jste to prošvihli, tuhle šanci, takže jak jste ročníky? První? Druhý? Třetí? Čtvrtý? Aha, ten zbytek.
Většina není z téhle školy. Abych vlastně vysvětlil, které věci se nám muži dají a nedají změnit, tak potřebuju vysvětlit dva koncepty. Já jsem je zavedl v knížce a bohužel je teďka budu zavádět velmi obtížně tady na nějakém projektoru, teda na nějaké tabuli, zkusím to. To je špatný. Tak já to budu muset říct nějak jinak. Já už vím jak. Je možný obsluha toho počítače, kolego, prosím vás, můžete se do toho nějak zapojit a já bych potřeboval kliknout. Není to klikací tohle. Zkuste na... Jo. Technologie SŽ, tady toto. A zarolovat trošku. Ještě dolů. Ne, tak já se omlouvám, já to tam nemám. Já se pokusím graf vyjádřit slovy, nebo... Takhle. Když jsem přemýšlel o tom a četl jsem si literaturu a zkoumal jsem experimentální objekty, tak jsem dospěl k závěru, že vlastně vztah mezi dvěma individui opačného pohlaví, beru teďka ty heterosexuální vztahy, muž, žena vytváří relaci, která je pro ty dva vlastně jedinečná. A ta relace můžeme tam vyhodnotit spoustu různých vlastností a jedna z nejzajímavějších pro muže, ta nejdůležitější je to, jak je vlastně té ženě připadá přitažlivý, pardon. Čili, a to nazveme přitažlivost. Přitažlivost tohoto muže k této ženě. A tato hodnota se stává z vlastně součinu dvou hodnot. První hodnota, tu nazývám bazální přitažlivost, BP. Ta druhá hodnota se nazývá získaná přitažlivost, ZP. Proč tyto dva koncepty a proč součin? Bazální přitažlivost je něco jako ta chemie. To je to, když se potkáte, ona to hned vidí. Vy si myslíte, že vidí obvykle něco jiného, ale ona to hned vidí. Děvčata potvrdí, že to ví a celou tu situaci vyhodnotí velice rychle a velice přesně. Od té chvíle se startuje nějaký váš program a už jedete a už tlačíte a všechno, ale ona ví, že z toho nic nebude. Jo? To je ten případ, kdy to BP mělo nulovou hodnotu. Jo? A jak víme, jo, součin, to znamená, ZP je věc, ZP je hodnota, kterou já můžu, nebo je to, ona je to v podstatě funkce, která je závislá na čase, BP v podstatě závislá na čase není, ta je jakoby dána, k tomu se právě dostanu, je v podstatě neměná, zatímco to ZP ve vztahu k té konkrétní ženě se dá měnit. A vy na to máte vliv, významný vliv. A dokonce takový vliv, že můžete hodnotu toho druhého člena součinu zvyšovat natolik, že i s malým, ale nenulovým BP, dosáhnete vysokého součinu. Problém je, že vlastně tím stupňováním toho druhého prvku součinu, toho ZP, můžete dosáhnout potom opačného efektu, ale já pak vysvětlím, jak to udělat, aby se to nestalo. Ale ta první hodnota, to BP, to je ta fyzická, jakási fyzická přitažlivost. Je na ní zajímavé to, že zřejmě v sobě, to mě úplně vyděsilo, děkuju, ona v sobě obsahuje vlastně jakoby nějakou předurčenost těch dvou lidí k sobě, jakýmsi způsobem. A zřejmě i nějakou pachovou, prostě analytickou jako funkci. Já to teda napíšu, aby se mě líp mluvilo. Takže P rovná se ty indexy, prosím vás, mě odpusťte, protože to píšu vlastně v obráceně, že mělo by to být PB, PZ, ale to je jedno. Takže, kdybych to teda zapsal ještě přesněji, tak je to BP, ještě to teda rozepíšu, že jo, tady si nemůžu dovolit. Muž, žena, ano, v čase T rovná se BP, muž, žena, nezávisle na čase, krát ZP, muž, žena, T.
toto je poměrně, je to v podstatě konstanta. Co je na tom vlastně zvláštní, že já tady chci mluvit o změně a dokonce budu mluvit i o možné změně toho BP, ale ta změna tohoto je vlastně ta strašlivá práce v dlouhém čase, to znamená, to jsou roky třeba, jo? To znamená, jsem... Vážím 200 kilo, za několik let můžu vážit 100, jo? Solidní, jo? Nebo páchnu, jo? Ale budu sportovat a přestanu se tak ošklivě potit, začnu vonět, jo? Ale je to na roky. Ale v podstatě, já to beru spíš jako konstantu. A toto je ZP, který já nějakým způsobem se snažím vlastně zvýšit. Pokud jako muž vyhodnotím nějakým způsobem, že na začátku mám to BP, například, řeknu příklad, nebyl jsem úplně odmítnut, dokonce jsem třeba dostal nějaké kontaktní údaje, no, proti strany, tak předpokládám, že BP je větší než nula. No. V tom případě můžu se pokoušet zvyšovat to ZP. Zvyšování ZP opět vede k tomu, většina mužů se domnívá ve své poctivosti a upřímnosti a pravdomluvnosti, co na srdci, to na jazykovosti, že by teďka bylo ideální to všechno jako vybalit na stůl, vysvětlit, že prostě teďka jako ideálně si představuju, že bychom spolu teď začali chodit, já nevím, tak za měsíc spolu začali spát, no měsíc, 14 dní. No, týden, ale netlačím, jo. Potom, tak já nevím, pak pojede na tu dovolenou, jo, a už a ty děti tak až za rok nebo za dva, jo. Spousta chlapů to tak fakt má, takovýmto způsobem plánuje a je jim to vidět na očích, je to z nich čitelný. A tím pádem to ZP v podstatě, tu získanou přitažlivost, co je jakoby nadstavba té osobnosti toho muže, tak to prostě anulují. A je několik axiomů, který mám v knize, respektive teda spíš hypotéz, který vlastně říkají, a jeden z nich je například to, že pokud jednou vynuluju ZP, už to nezvednu. To ZP. Co hodně často slýchám, teď jsem měl takovou vlastně přednášku v klubu Roxy před asi 14 dny a jeden z těch dotazů, jako obvykle vždycky, nebo takových jako námitek, potom právě během networkingu, vy tady říkáte v Praze networking, my říkám, že chodíme do hospody, tak jsme tam prostě seděli v té hospodě a oni se mě chlapi různě ptali a... A oni říkají, no já kdybych tu knížku si přečetl předtím, než já jsem mohl chodit s tou, jo, já jsem takový kreten, to je přesně. A nazvali to seznamem chyb. To bych chtěl, prosím vás, říct, jo. Vy vlastně nejste většinou schopni změnit fakt jako nějakou danost. Bohužel ženy dávají smíšené signály ohledně BP, takže vy úplně nepoznáte přesně, jestli jako vás vyhodnotila jako nepoužitelnýho, čili proto se pak to hrotíte tady a tak dál. Ale výsledek je stejný, prostě pojďme dál. Abychom to stihli. Teď bych se chtěl věnovat tomu, jestli můžu změnit to nebalící já 1.0 na balící já 2.0. No, a co by to mělo obnášet vlastně za změnu? Když říkám balící, nebalící, v podstatě celý problém seznamování nebo té předvztahové komunikace je podobný problému obchodního vyjednávání. Je to opravdu velice podobné. Je tam jakýsi úzus, který se společensky usadil. Ženy očekávají nějakou míru mužské zdrženlivosti a taktiky a znalosti pravidel té komunikace a muži očekávají, že to bude všechno hrát naraz a nic se nemusí řešit. A tam to naráží. Pokud žena narazí na muže, který právě nezná, není si vědom těchto pravidel, která jsou jaksi nepsaná, tak je velice rychle vyhodnocen jako muž neskušený, neatraktivní, chvilku ho testuje, pak ho pustí k vodě, protože ti zkušenější, ti v tom umí chodit. Ti slibují vlastně tou svou zkušeností jakousi evoluční výhodu. Vypadá to, že už si něco zkusili, takže neselžou, nesesypou se a navíc ženy prostě nepřitahuje, když ten chlap za nima prostě lítá a poletuje. Takže jestli je něco, co by se mělo změnit z nějakého, jestli by se někde mohl změnit chlap z 1.0 na 2.0, tak je to vlastně, začíná to někde v tom, že si
uvědomí ve svém vlastním myšlení, srovná si, jakým způsobem se dívá na ten ženský svět. Já jsem si to rozdělil do těchto jednotlivých kategorií. Jedna z věcí je to nastavení očekávání. Nemůžu očekávat, že si mě, když jsem se s ním dneska seznámil, zítra vezme. A dokonce nemůžu ani očekávat, že si mě vůbec vezme. Prostě o co jde v předstahové komunikaci, je jenom ta radost z toho okamžiku. Blbý je, že když vidím hezkou ženu, tak začnu spěchat nějakého zvláštního důvodu, biologicky podloženého. Prostě mě to začne tak strašně táhnout dopředu, jakoby v té potenciální budoucnosti, že přeskakuju, myslím, 5 kroků dopředu. Jo? Já jsem tady teď a měl bych být prostě veselý a zábavný, ale já jsem v hlavě v jiném místě, v setmělé místnosti, jo? Nebo ještě dál, prostě na pláži pobíháme, jo? A to vlastně na těch mých očích, na tom mým projevu je jasně vidět, že jsem mimo. A že vlastně to jakoby nemám srovnaný a ten příběh je ve mně už teďka jakoby napsán a není co objevovat. Žena chce taky projít tím příběhem, vlastně s vámi. Chce ten příběh objevovat s vámi a i když je to teda furt dokola to stejný, ona ho chce s vámi objevit. Pokud vlastně vy ji necháte hned na začátku, vybalíte karty, příběh ji prozradíte v nějaké zvláštní domněnce, že jí dopřáváte luxus znalosti budoucnosti nebo něco takového, tak se vlastně šeredně spálíte, protože najednou jste ztratili to jediné tajemství, co jste mohli mít, a to je otázka, chce mě, jsem pro něj dost dobrá. Takže pokud něco na začátku potřebuju změnit v tom svém myšlení jako chlap, tak je to vlastně úplně to základní nastavení, že vlastně seznamování nebo ta představová komunikace je spíš jako fakt hra. Je to takovej mě napadly názvy všechny blbý, jako třeba paintball, jo? Nebo ping-pong, nebo něco. Ne, je to prostě taková jako strategická hra, která se soustředí na ten prožitek té hry. Čili pokud budu v aktuálním okamžiku pracovat na tom, abych si to užíval, tak i kdybych byl odmítnut, tak mám jedno velké skóre a to je to, že jsem si to užil. Pokud jsem celou dobu se soustředil na budoucnost, která se nestala a současně jsem kvůli tomu prokaučoval tu přítomnost, tak jsem totální břídil. Čili je to kdesi už v nastavení. Jo? Takže myšlení 2.0 pro toho chlapa je v podstatě dost zásadní paradigmatická změna. Nejdu do toho kvůli vztahu. Jdu do toho kvůli tomu okamžiku teď, kvůli té chvíli, kvůli tomu úsměvu nebo rozesmání se nebo zábavě, která může nastat. Další jedna taková zvláštní věc, se kterou jsem se setkal, ptal jsem se těch mužů na těch kurzech, jestli si myslí, že mají co nabídnout vlastně v tom vztahu. Taková blbá, nudná otázka, jakoby, jo. Ale ukázalo se na ní něco hrozně zajímavého. Já jsem si myslel, že mě řeknou, že jo, a teď to začnou milovat. A oni říkají, že právě ne, jo. A já nevím, jestli je to přímo jakoby, jestli by se takhle dalo definovat nízké sebevědomí, jako vlastně, že když řeknu, že nemám co nabídnout, tak vlastně je to jakoby ekvivalentní s tím, že teda jsem na tom prostě hrozně špatně. Ale je v tom jako někde zakopaný pes, je v tom vidět taková jakási prázdnota. Žena, která se s váma chce seznámit, tak se s váma chce seznámit právě kvůli té změně. Ona potřebuje rozšířit svůj okruh. Ona chce vidět váš svět, chce v něm žít. Pokud ten svět, který vy nabízíte, který z vás vyzařuje, případně právě nevyzařuje, není dost atraktivní, není dost zajímavý, tak vlastně i to nepřitahuje. Já teď mluvím opravdu o světě ze vším všudy. To znamená přátelé, vaše aktivity, nápady, prostě všechno, co děláte, co je kolem vás. Vy vlastně musíte vytvářet pocit a zžít se s tím pocitem, že ten svět, ve kterém vy žijete, stojí za to, aby se v něm žilo. Čili teď jsem mluvil před chvilkou se svým kamarádem, jestli teďka on se to nahrává, pak se on se na to podívá a bude se tady na to zlobit, tak to vystřihnem. On mě volal, že je na tom špatně, že prostě se mu nějak nedaří a že ženský má špatný. A
teď jako začal tak jako medvídkovsky si stěžovat vlastně, jo. A já to úplně vidím, já ho znám. On prostě na to rande, kam se seznámí po internetu, on tam přijde, chviličku jako veselý, protože on je velice humorný člověk, zábavný, pokud je teda v dobré náladě. Ale pak jako když vidí posluchače nebo posluchačku, tak najednou uvidí najednou se promění a začne si prostě stěžovat, jo. A začne vyprávět, jak to vlastně teďka rozvod a toto. A to, prostě tohle nastavení nelze, to nikdo nechce. Nikdo nechce si odnést tím balíčkem i takovýhle problém. Jo? Čili jedna z těch základních věcí je, že musím přijmout to, že jsem jakoby jako nějakým způsobem v pohodě a pokud teda zrovna nejsem, tak se můžu nastavit do té pohody tím, že něco začnu dělat. A už ten pocit, že něco dělám, k tomu se dostanu, co, tak vlastně mě šteluje do takového jakoby předpohodového stavu. Jedna taková zvláštní věc, jak vypadá, jak byste nazvali jedním slovem, prosím vás, ženy, muže, který je do vás zamilovaný a vy do něho ne? Můžete říct přídavný jméno. Řekněte zvíře. Mstitel? Ctitel. Něco takového emotivní, tak si to představte. Nosí vám ty kytky a volá pořád a vy to neberete a pak říkáte, že jste nemohli, protože něco a teď máte hodně školy a to. A zoufalec, jo? Chudák. Poslouchejte, chlapi, jo? Jenom... Protože to vám přímo takhle neřeknou. Co dál? Ještě? Nějaký pojišťovák. To je hustý. Teďka jste si to vyslechli, naštěstí ne od těch, o který vám jde většinou, že? Ale toto se jim honí hlavou, těm holkám, jo? Pojišťovák. I tohle je potřeba jaksi v sobě změnit a přestat si myslet, že to, ta moje zamilovanost je jako pecka, že to je prostě fakt něco. Ženu vaše zamilovanost vlastně nezajímá do okamžiku, než se sama zamiluje. Pak ji to hodně zajímá, ale bohužel, aby se zamilovala, tak vlastně oni nesmí vědět, to je vaší. Jo? Je to jako, ale vy to pochopíte. Problém je v tom, že to chlapi dělají naopak. Vlastně dávají to najevo hrozně, protože chtějí být teda upřímní, jsou tak vychovaní, maminka jim říkala, že mají říkat pravdu a že mají dávat najevo svoje city a tak. A vlastně výsledkem je, že jsou odmítnuti i proto, nejen proto, ale z velké části, že to vlastně vybalili hned. Jo. Vemte to tak, že hezký holky, všechny, které tady jsou, jak vidím, tak vlastně mají ten problém, že těchhle chlapů, jako jsme třeba někdy my, kteří tak tlačí na tu pilu, tak jich je vlastně víc, než třeba kolik my chlapi jsme zažili žen, který u nás usilují v životě. No, aspoň já teda jsem to nějak zvlášť nezažil, ale dobře. Aspoň jsem tady a můžu o tom takhle kecat, ale prostě je to tak, že pokud se o vás někdo příliš zajímá, teď to převedu do toho obchodního případu, něco prodávám a jsem ten pojišťovák, který s tím chodí od těch dveří ke dveřím, prostě to není nic vzácného, těch pojišťoven je hrozně moc a vlastně, že ho tak trošku tím pohrdáte, když k vám přijde ke dveřím a jako tak si ho jako lidumilsky vyslechnete teda, když už třeba, ale anebo vůbec neotevřete, jo. Čili je jich moc, těch pojišťováků, jo. A to je ten problém, se kterým vlastně se ženy setkávají v opačné podobě. My jsme ti, kteří musíme vypadat jinak, nesmíme vypadat jako ti pojišťováci. Ale jak to udělat? Jak současně dát najevo zájem, hodnotu svoji, ale současně se vůbec nesnažit a nic nedělat? To je zdánlivě protimluv. Hodně to souvisí s tím, já mám teda vedle pojišťováka mám ještě takový teďka nový pojem, který, protože teď jsem nějak hodně měl přednášek různých teda, nejen v obalení, ale tak jsem vlastně jezdím občas taxíkem, abych stihl někde nějaký spoj, vlak nebo něco a taxikáři v celé republice, to znáte, to je perfektní jako definice kverulanta, jemu naznačíte jenom nějaký kontroverzní téma a hned začne, když všechno je špatně, vláda špatně, tohle špatně, jo, to prostě
Tolik negativit, když budete v dobré náladě, tak si sedněte k taxikářovi, aby vás srovnal, protože to je neuvěřitelný, jak rádi vlastně mluví negativně. Takže prosím vás, toto je další z těch jako nastavení vnitřních, který nikdy ten chlap nesmí jakoby být, když je v kontaktu se ženou. Musí se snažit, i když to vlastně zase, jo, on je zvyklý na to, že té mamince se mohl svěřit, jo, ale to je blbý, tohle není maminka. A nebude rozhodně ne vašich dětí, pokud se jí budete svěřovat zase s nějakým svým kverulantstvím, nespokojeností, neštěstím. To je vlastně vyjadřování naprosté neschopnosti za prvé pochopit svět, protože samozřejmě, že všechno na houby a jednou umřeme, ale proč o tom furt mluvit, že jo? Za druhý je to neschopnost pochopit, že ten druhej nechce tyhle věci slyšet, že šířením negativních prostě vln nevytvořím pouto nikdy. A samozřejmě je v tom taky známka možná strachu, že nejsem ochoten toho druhého poslouchat. Čili to nastavení 2.0, který já tady o něm mluvím, to vnitřní nastavení 2.0, je realistické. Vnitřně jsem realista, nejsem pesimista v žádném případě. Navenek můžu být i optimista trošku, no, ale uvnitř bych se měl držet zpátky vlastně a pořád se usmívat. Souvisí teďka s tím, co může muž udělat ještě předtím, než se setká teda se svou první ženou svého života. Jsme v té fázi toho muže, který teda ještě ty ženy nějak moc neměl, ještě to nerozjel. Jde do toho prváku nebo někam, kde ho ještě moc neznají. Případně se seznámí se ženou, která ho nezná, to je ekvivalentní. Tak vlastně to, co je tam důležité, aby udělal, je jeho sebehodnocení. Aby dovedl zvládat vlastně sám sebe, aby viděl realisticky, objektivně vlastně toho sám sebe, jakým je. Prosím vás, existuje nějaký způsob, jak zjistit, jako jestli jsem úplně hrozně průserář, nebo jsem celkem normální? Jak byste to dělali, kdybyste byli třeba na dně a měli pocit, že jste úplně... Statisticky. Mluvím o sobě, jako, nebo o vás, že jo? Mám pocit, že jsem na dně, dostal jsem kopačky, jsem úplná nula, jako je ten pocit. Co s tím jakoby udělám vlastně? Třeba si se mnou ta napsala si na jednu stranu pozitivní věci, co mě napadá, ale bylo negativní, ale to což se nazývá racionalizace. Čili je to, jo, kolega říkal, napíšu si na jednu stranu věci, které se mně povedly, na druhou nepovedly. Ty nepovedly bych nepsal, jo. Cože? Realista, ne? To jako ten realista vždycky ví, že se něco nepovedlo a nepotřebuje to kvantifikovat, jo. Ale já chci spíš říct tohle. To moje sebehodnocení má významný vliv na to, jak mě pak vnímá okolí. Čili pokud já s tím nebudu nějak chytře pracovat, a to právě chci říct, že existují techniky, jak pracovat s vlastním sebehodnocením, aniž bych si jako přemalovával úplně nějaký negativa na pozitiva, což tak jako je trochu falešný, ale prostě zaprvé pomůžou dobří přátelé, to je jedna věc, že ti vás přinejmenším uchlácholí. V některých případech pomůže i ta maminka, ale velice pomáhá vlastně jednoduchá věc, to prostě experimentálně potvrzeno, jakoby ty svoje úspěchy nebo pocit, že něco zvládnu, nebagatelizovat a zapisovat. Každý den prostě si udělat seznam třeba 3-4 věcí, které se povedly. Právě že ty věci, které se nepovedly, nepíšu. Když to zkusíte, je to takový zajímavý experiment, protože po nějaké době se na to podíváte a zjistíte jako dlouhou šňuru věcí, které se povedly. Jsou to většinou blbiny, jo, jakoby. Takových ty velké věci, které se vám podaří, na které jste pyšní, těch je málo, ale v tom je právě ten problém. Řada lidí, kteří mají nízký sebevědomí a řada těch mužů, kterým jakoby, který kaučujeme vlastně třeba na tom kurzu, tak ve skutečnosti jsou úplně normální, zvládají normální věci líp než řada lidí, který znám. Ale oni to hodnotí špatně. Oni se k tomu staví vlastně jako k něčemu méně cennému nebo málo hodnotnému. Mám kamaráda, kterýmu je 20 nebo 21 a je prostě teďka krátce taky na nějaké škole, velice úspěšný student a on se opakovaně zamotává do toho, že nedokáže být cynikem.
Problém cynismu souvisí s tím problémem toho dobráctví, o kterém jsem mluvil. Jsme vychováni k tomu, abychom nebyli cynici, abychom vnímali city, abychom vnímali pocity ženy, abychom dokázali být teda jakoby posluchači. Ale pokud je muž uchvácen v neschopnosti sám sebe ovládnout v tom, co jakoby cítí, tak je tou ženou velice snadno její kořistí. Čili jedna z těch věcí, které může třeba chlap rozvíjet ve svém verzi 2.0, je jako troška cynismu. Já potom tam v knížce mám, jakoby, já to tam nazývám, nebo pracuju s tím, jako, to je příjemný, co se stalo? To je výborný. Sám sebe teď slyším. Ten cynismus to není tak, že někomu jako podrazíte nohy a pak se tomu budete smát, jo? To je jako už moc. Ale cynismus je například to, že jako pokud prostě řeknete dívce něco nepříjemného, co se jí prostě nelíbí, tak to zvládnete a nezačnete se jí hned omlouvat, že jo? Jenom proto, že prostě jí se to nelíbilo. Ale ta věc, kterou jste řekli, byla třeba na místě. Ten práce s tím vlastním jakoby trochu cynismem je vlastně v tom otrkávání a v tom, že nejsem takovej úplně měkoučkej, hodnej maminčin chlapeček. Je to složitý, ale dá se s tím nějak pracovat. Navíc všimněte si, že nejzábavnější humor je ten cynický. Takže pokud mám tu ženu bavit, tak stejně nakonec, jak ona bude zvedat obočí, že děláte, nesmíte to přehánět, ale bude zvedat obočí, že jste jako nějací oprskli, ale ve skutečnosti je to mnohem zábavnější, než ten slušný kluk, který vlastně říká jenom takové ty slušné věci po srsti. To prostě nefunguje a můžete se proti tomu stavět, jak chcete, ale fungovat to nebude. V podstatě ti chlapi, kteří jsou na těch kurzech a oni tam tak jako stojí, my je vždycky takhle postavíme ke zdi a oni na vlastní žádost, abych to teda nezlehčoval, na vlastní žádost, nebo po té, co jim představíme, o co půjde, tak se přihlásí jeden a pak to chtějí všichni. Se postaví a předně se takhle kolem postaví čtyři herečky z toho divadla, který vlastně tam slouží jako jakýsi komunikační figurantky pro různé situace. My to prokládáme nějakým výkladem a pak vždycky si to jako zkoušíme. Je to spíš takový jako komunikační terapie, bych to nazval. A ti hoši se tam prostě postaví takhle, většinou stojí takto a cílem je, aby ty dívky jim dali zpětnou vazbu na to, jak na ně působí, jak vypadají, jak jsou v oblečení, zejména jde o oblečení, ale jako pak rozebíráme i třeba nějak řeč těla, takový ty základní věci. Je na tom úplně neuvěřitelný. Za prvé, to nejneuvěřitelnější je to, že tam ti chlapi jdou. To prostě já obdivuju, protože já tam teda občas jdu taky, protože teda nechci vypadat, že takže ty holky do mě tak jako šijou ještě s větší vervou, ale vlastně to, co oni říkají těm klukům, tak to jsou strašně nepříjemné věci. Ale oni si za to teda jako zaplatili, jsou v tom. Ale jako to, co je vlastně největším výstupem pak toho, je fakt, který souvisí s tím, co chci říct, že vlastně oni se tam dozví věci, které jim žena nikdy neřekne, protože je taky strašně slušně vychovaná. Jo? Vy se chlapi nikdy to, co tady jste slyšeli, pojišťovák a chudák a zoufalec a nula a já nevím co, tak to, pes a tohle se nikdy od ní nedozvíte, protože prostě ona nedokáže být takhle krutá k vám. Ona už tak cynická nikdy jakoby nebude. Takže vy si myslíte, že prostě jste něco udělali, většinou podezříváte nějaký svoji jako aktivitu, že jo, kterou jste udělali špatně v tom seznamování, někde jste škobrtli a něco jste řekli špatně. Takže potom proto z toho plynu, a to zase říkám ženám, aby věděli, z toho pak plyne ten chlap, který pořád dobíhá a furt tlačí, jo, protože vy jste mu jasně neřekli, v čem je problém. On si myslí, že to může napravit, protože když něco řeknu špatně, tak v podstatě ve většině případů to můžu nevzít zpátky, když řeknu, že ji miluji, tak už to zpátky nevezmu. Ale pokud jsem se přeřekl, nebo jsem nějak špatně vysvětlil nějaký svůj názor, ještě to můžu vzít zpátky, je to pravda. A on si myslí, že to napraví, což je normální strategie. Já, když se bavím s lidmi v práci třeba, že, tak jako jednáme tak dlouho, dokud nenajdeme nějaký kompromis. Ale ono to v těch vztazích takhle není a ten chlap to na to aplikuje, tady tenhle postup. Čili na tom kurzu prostě najednou tam jako stojí, že jo, a dostane zpětnou vazbu, která je úplně neoddiskutovatelná, prostě se dozví, že prostě se hrbí třeba, jo.
nebo že prostě by si měl jako úplně většina chlapů přijde ledvinka, jo, nebo já se jako nechci tomu nějak posmívat, protože to je jako vážný, jo. Ta ledvinka je takový charakteristický rys, pak teda fakt ty ponožky v těch sandálek. Je zajímavý, jak je to jako urputný tohle. Pak hrozně často takový ty kalhoty, jak se v tom leze třeba na stěnu nebo tak, jo. Takový ty s tím vzorem. A k tomu nějaký sportovní boty. Dostali instrukci, že mají přijít tak, jak by šli na rande. Tak to jako fakt čumím. Protože, a on říká, no já předpokládám, že budu chodit s dívkou, která, jo, bude taky se mnou ložit po stěně. No, tak to. Problém je v tom, že on už myslí na to, že s ní bude chodit, že jo. Ale to seznamování není o tom chození. To seznamování je o tom, že se ukážu prostě ve světle jako muž schopný chápat situaci, respektovat konvence, pochopit možnosti, které skýtá situace. Nepůjdu do divadla prostě v tom a zase na stěnu nepolezu v obleku. Prostě on řekne, to je pohodlný. Jo. A tím se právě k tomu dostávám. A já říkám, proč je to, pohodlný a co? No tak to není jediný parametr, se kterým jako chodíš po světě. Že jo? Pohodlnost nemusí nutně. Říkám, no ale já jako vlastně nechci jako to měnit. Mě to takhle vyhovuje. Jo? Já si to jako obleču, takhle to dám na sebe a prostě jdu a je to perfektní, je to pohodlný. V létě v tom není jako horko, v zimě v tom není zima, jo, a tak. A teď já se na něho dívám, všichni se na něho dívají, říkají si, on má na sobě to oblečení rok a třeba ho nesundal, jo. Protože to tak vypadá. A ten problém tady se to dostává k tomu bodu, že jako pak kladu tu otázku, jako takže ty vlastně nechceš nic změnit teda, jo? A jsme tam, kde jsme byli, když jsem začal, on by chtěl tu holku, jako ten sex, ale nechtěl by nic víc, vlastně, aby s tím souvisely nějaký změny, jo? To znamená takhle, jak mě to vyhovuje, to nastavení. A z toho pak plyne i to, že vlastně on takhle, když o sobě přemýšlí, ani neví, co by tak nabídnul, no? Tak budeme lozit na tu stěnu, do kina, nějak, jo, tak já nevím, normálně, jo, a to prostě je divný, to je málo, jo, čili vlastně to, co ta žena by v tuto chvíli čekala, tak je právě ta ochota jeho se přizpůsobit, prostě to je ta evoluční výhoda, schopnost se adaptovat na situaci, třeba být jinak oblečený v jiné situaci, jinak prostě se chovat v jiné situaci a jinak zase prostě, čili ta neschopnost se proměnit nebo přistoupit na nějakou adaptaci je signál, který ženám říká nebrat. Jo? Já se, teď se nejsem schopen převlíct, jo? Vy si holky říkáte, já ho třeba změním, jako, jo? On se bude oblíkat jinak. To jsem neslyšel, že by to vydrželo. Prostě děje se to někdy, ale jakoby pokud ten chlap je nastavený vnitřně tak, že prostě změnu dělat nechce, tak se s tím nic moc dělat nedá. Jo? A většinou, čím je ten chlap teda starší, což je šílený, tak vlastně tím ta změna, ale je to tak asi i u žen, tím je ta změna jakoby méně pravděpodobná. Prostě ta ochota se jakkoliv měnit, nebo se něco učit, nebo něco jako udělat jinak, klesá, čili tam potom prostě starýho psa a tak dál, to prostě nejde, jo. Takže v podstatě pro toho muže je dobrý spíš, než si budovat nějaký pocit, jakoby tohle jsem a takhle budu a takhle zůstanu, tak spíš vlastně jakoby takovej adaptační přístup a neustále pracovat s tím, co mám a rozvíjet to. Vlastně i proto, zase se okruhem vracím, jsem začal dělat ty knížky, které děláme, protože mně se líbí, že když si to přečtu, tak se vždycky něco malinko v mém životě změní. Něco i na mě, něco v mém okolí. Řeknu úplně jako hloupý příklad. Všiml jsem si, že opravdu výborný způsob, jak nemít bordel ve věcech, je mít jeden vstupní bod na stole. Jestli znáte metodu mít vše hotovo, GTD, jo. To je prostě, ta metoda je šílená, je složitá, prostě s balením to nesouvisí, ale máte na stole jedinou věc, do ní dáváte všechny papírové vstupy, které prostě odkudkoliv přijdou. Celá rodina ví, že jenom tam, když mě dají něco někde jinde, tak mám právo o tom nevědět, jo.
protože porušení pravidla jedna. Výhoda je, že jednou za čas, většinou za týden to projdu a vyčistím. Pravidlo dvě je, že se nikdy co vezmu, nesmí už vrátit. A to je v podstatě celý. Celý systém produktivity, velká jeho část je založena na tady tom jednom inboxu, který mám, tak jako mám jeden inbox v e-mailu. Chci tím říct, že to je prostě z dlouhé tlusté knížky jedna věc, která mě úplně vyčistila spoustu věcí v životě, aniž by byla, jako aniž bych změnil nějaký ezoterický svoje myšlení. No, praktická věc. A myslím si, že spousta těch věcí, které vlastně chlap může ze sebou dělat, jsou velice praktické, že to nejsou jakoby, že se nemusí třeba bát nějakých, jako, nebo jít do nějakých duchovních proměn. Jo? To přijde samo asi nějakým věkem nebo tak, ale stačí měnit některé prostě aspekty. Příklad, co se dá výborně změnit a současně to působí i na změnu vnitřní, tak je oblečení. Oblečení má tu výhodu, že vlastně je to jedna z mála změn, které mohou mít přímý vliv na BP. To je právě ten vůně, oblečení a řeč těla. Do jisté míry malinko mohou kolísat tím jakoby zdánlivě neměným BP, respektive mohou zvětšovat počet žet, kuš, to je jako pomsta, počet žet, žen, které, pro které moje BP je nenulové, jo? Protože jsme si řekli, že to je vlastně relace mezi vždycky mnou a konkrétní ženou. Čili já jakoby tímhle můžu tu funkci potencovat, můžu získávat mnohem víc nenulových hodnot a mnohem víc příležitostí tím, že samozřejmě to souvisí i s svou tělesnou stavbou, se sportem a tak dál. Jsou to dlouhodobé věci, protože ani to oblečení, v podstatě ono je nejjednodušší, má tu výhodu, vy si můžete zaplatit, prostě to je úžasná věc, jo? Jak se říká, že lásku za peníze, ne, to nejde. Jde, ale není to tak, jak si to všichni myslí. Jo? To, kde investuju, je úplně jinde. Jo? A je to právě do toho, že investuju vlastně jakoby do sebe, do jakési, jak si to dobře řeknu, to sebelásky. Prostě mám rád to, jak se dokážu jako na sobě pracovat. Zaplatím si sportovní prostě měsíc padání padákem nebo něco, zaplatím si vizážistu, prostě udělám něco, jakoby, co by mohlo proměnit můj pocit ze sebe sama. Jo? Protože jestliže sám sebe, jak jsem říkal, vnímám jako lůzra nebo nějakého prostě psa, tady s tím psím pohledem a hlavou na bok, tak to budou vidět i ti druzí, i když vlastně budu třeba působit jako jinak dobře, ale prostě ve mně bude pořád čitelná tady ta jakoby historie. Oblečení si koupím, můžu ho zase vyměnit, nic na tom není. Spousta chlapů, což je zajímavý, nevím, jestli je to tím, že většina kurzů se pořádala v Brně, to oblečení jakoby hodně ignorují a jakoby říkají, že to není jako chlapský se takhle. Samozřejmě, že jako vyloženě metrosexuální přístup je taky asi pro ženy odrazující, je to takový už příliš, ale je tam někde hranice, která zvláště u, a teď prosím vás nemluvím o vás, jo, ale zvláště u studentů technických škol bývá jakoby podceňována. A jakoby ta praktičnost často nahrazuje, a funkčnost samozřejmě, nahrazuje tu, ten dojem, který to může to oblečení udělat. Čili přinejmenším jasně, na přednášky dobrý, vezmu něco jako univerzálnějšího, ale když je potom příležitost, proč nemít někde ještě záložní vlastně něco, jako co vypadá fakt dobře. Čili jeden z těch jako hacků, triků je vlastně jednoduchý. Je to oblečení, které si koupím. Podobně si můžu koupit knížky, nebo kurzy, nebo nějaký zdroje poznání. Je tu taková věc, dřív mnohem víc lidí bylo vlastně jako polyhistorních, že jo? Znali spousta jakoby lidí, nejen učenců, byli schopni obsáhnout znalosti ze všech možných oborů. Teď je to čím dál tím horší, je tlak na specializaci a tím pádem samozřejmě hrozí, že potom v té komunikaci mezi mužem a ženou jakoby dojdou víc témata, protože já, když se hodně specializuju na nějakou věc a ta společnost mě v tom podporuje, jo, makej, budeš v tom specialista, no, tak já potom ještě mám třeba někdo, pak mám třeba králíčky doma chovám a to já končím, jo, a vlastně co teď, o čem budu mluvit, co budu říkat vlastně, a tak mluvím o počasí, nebo, jo, a
je to špatný. Čili já samozřejmě v knížce radím, bavme se o těch věcech, které jsou teď a které třeba o pocitech. Nejlépe té ženy, ona ráda mluví o svých pocitech, ráda poslouchá drby, s tím můžete taky vždycky přijít, ale nevystačí to třeba na 3hodinovou schůzku. Jo? Takže vy musíte mít nějaký okruhy témat, které jsou mimo váš obor, mimo vaši specializaci a vytvářet prostě nejen v sobě přesvědčení, ale současně v těch druhých dojem, že jste, nechci říct všestraní, protože to je jako příliš, ale stačí jako více straní. Jo? Postihnout všechno asi možný nebude. S tím souvisí i teda sport, ale to už je taková jako trochu, nechci vypadat tak moralistně, ale já jsem objevil sport asi ve svých 35 letech, moc hezká věc. To jsem nečekal. Třeba zaskočilo, že když si jako jdu zaběhat, tak mám potom jako euforku a tak, jo, je to fakt dobrý. A mě to naši nějak moc neřekli, tady toto, jo. Jako kamarádi něco furt říkali, jo, a furt byli někde na nějakým tréninku, ale mě to dost nudilo, co říkali. To je mimochodem taky taková zajímavost, když někomu vyprávíte o sportu, kdo nesportuje, nebo není přímo z toho, jako není fakt nadšený sportovec, tak mu o tom nevyprávějte. Protože prostě ty svoje dojmy a ty svoje zážitky vlastně nemůžete předat, protože jsou fakt jako velmi blízké jako fyzikálnímu, biologickému procesu, nebo jsou na něm jenom výhradně postaveny a to prostě předat nejde. Takže je to nuda, že jo, pro toho druhého, když poslouchá, jak jste jako výborně z něco zaběhli. Ale na druhou stranu to, že to děláte, ty aktivity, to je hlavně pro vás, že jo, protože ta změna, kterou člověk má podstoupit, tak by měl dělat jakoby především pro sebe. A jejím výsledkem je, a to je opět jako velmi snadno změřitelné, my jsme měli v jedné práci, kde jsem pracoval kolegu, a on byl takovej a měl vždycky tady pod paží takový obrovitý kola, jo. A ta kola vydávala takovou, ne zvuk, ale to už by bylo teda pořád ještě někde jinde, ale prostě pach, samozřejmě strašně páchl a prostě když tam přišel za kolegama, takhle jako zamával těma rukama, tak prostě na židlích tam takhle leželi ti odpadlíci a odpadlice. Takže samozřejmě on žádný holky mi nemohl a to bylo prostě nereálný a my jsme si pak říkali, kdo mu to řekne. Ale jako samozřejmě koloval ještě takové jako k tomu, jsme říkali, je možný, že to neví? A tam je potom takový to zvláštní, což se nedá, jako není to tak jednoduchý, když je někdo třeba obézní, nebo tak, on, to je prostě vážný problém, který jaksi není řešitelný jenom tak, že my hubení si řekneme, ježišmarja, no tak přestanu žrát a prostě zaber, jo. To tak není, to prostě tak strašně změní psychiku vlastně, že ty lidské síly jsou na to fakt krátké a byly by i ty vaše. Teď mimochodem teda vydávám takovou knížku o trenérovi, který se rozhodl, že jako takový namakaný amík, jo, prostě prsa, tady ty všechny věci. A on se rozhodl, že mu furt nešlo přesvědčit ty tlouštíky, oni začali vždycky švindlovat, když jim zlepšoval ten stav jako někde v té tělocvičně, že jim jako ubíral tu stravu a ty špenáty a tak. A oni pak vždycky tajně začali jíst, jo. Tak on se jako naštval a řekl prostě, měl normální rodinu a tak řekl, že to zkusí jako co, proč, jo. Takže začal přibírat, přibral 34 kilo nějak za půl roku a v podstatě se úplně zhroutil, málem se mu rozpadla rodina, tak je to takový jako poutavý příběh. O tom, jak se dostat z toho, je vlastně těžký, i když vlastně víte, že jste byl hubenej, víte, že budete hubenej, v podstatě, že můžete být, že to jako je váš jakoby spíš naturel, že víte, co máte dělat, víte, co máte jíst a stejně to nejde. Jo. A ono je to vlastně trochu podobný, ten problém vězí v tom, že vlastně vy potom nechcete.